How did you met? It was in a bar, completely shit-faced drunk. No, like No, it was through the hardcore scene. Yeah, definitely. Like she was touring with the band. You were selling notebooks, I was selling like clothes. So if you want to go vegan as a family, I think information is the key that you need to like just read about it. It's very important to know about all the minerals and vitamins and proteins that you need, that your kids need or whoever is involved. And I think this gives you the, first of all, the confidence to make this kind of choice because you know, okay, everything is okay because I know there's protein in this and if they don't eat that, okay, at least I can give them peanut butter. You know, something like that. So that, I think that's quite crucial. Salami und Liebeskalle. Er muss der Tata fragen, das muss Tata dir machen. Tata muss schon Chlamydia-Stimmler, Bespomasa. Okay. With kids, you are the one they're looking to. We are the, they're in the mirror of you. So he sees me asking or, you know, like saying, no, it's okay. So actually they do copy it and one day they will make their own decision about it. I made a decision and they can make their own. So whatever that decision is going to be, if they want to continue being vegan or they want to start eating meat, I think that's basically it. Of course. You know. But not in my home. Not in my house. Je to vlastně koncentrace myšlenková na pouze na tu tvorbu a člověk potom musí přemýšlet nad nějakýma věcma, který ho třeba jako trápí a člověk tam musí prostě myšlenkama být, takže pro mě je to dost o tom vlastně meditovat skrze tu práci. Možná to pochází od toho, že přesně pradělal byl houslař a s dřevem pracoval. Já ho nezažil, ale ty jeho výrobky vydávám doteď, když jsem na baráku u rodičů. A já si to chtěl vlastně hrozně vyzkoušet. Takže proto jsem se rozhodl se pořídit jako malý soustruh. A hned potom, co jsem se pořídil malý soustruh, jak jsem říkal, hele, já chci velký soustruh, chci dělat větší věci. A to je jako nekonečný proces, protože teďka se chci pořídit ještě větší soustruh, aby dělal ještě větší věci. Tady tyhle ty dřeva, co vidíte na stole tady, tak to jsou už částečně vlastně vybroušený, vyhlazený věci, na který teďka jako budu, já nevím, budoucnu, v nejbližší době budu nanášet barvu a budu nějakým způsobem dekorovat a poté, co ta barva zaschne, tak se na ně bude aplikovat olej a ve chvíli, kdy ten olej vyschne, tak už ty věci budou hotové a budou připraveny vlastně k prodeji. Tady tohle to je nádoba, která už má udělaný nějaký nástřik barevný. Dneska bych vám ukázal teda, jak tu maskovací pásku udělám a co tam je vlastně pod tím za motiv a potom na to nanesu olej. Vždycky trošičku jakový napínavý, protože nevím, jestli se mi třeba ten spray nedostal pod tu maskovací pásku. Tohle je teda ta nádoba po té, co jsem s ní sundal tu pásku. Vlastně od nějakých já nevím, svých 15-16 let, tak jsem chodil na koncerty, hardcore punkový a v té komunitě byla spousta vegetariánů, bylo tam několik veganů, který jsem znal a vlastně má bývalá přítelkyně, ta byla vegetariánka, pak se stala vegankou a já tak jako skrze ně trošku jako jsem si uvědomil, že je důležitější jako pro mě a pro zvířata být veganem než vegetariánem, tak jsem se stal vlastně nějaký veganem, ale to prostředí, který mě nějakým způsobem se mě vlastně toho vegana udělalo, byl skutečně ten hardcore punk, ve kterým to byly nějaké jako nosné myšlenky. Já do nějaké doby bral jako samozřejmě, že se zvíře zabije.
babička měla králíky a měla v podstatě nějaký malý hospodářství, tak mě naučila, jak zabít králíka, takže jsem já někdy ve 14 letech se naučil v podstatě bouchnout palicí králíka po hlavě a zabít ho. A do nějaké doby mi to přišlo vlastně jako zcela normální věc, kterou člověk má dělat, protože se potřebuje nějak najíst. A než jsem byl konfrontovaný tím faktem, že vlastně nemusím zvířata jíst, to a stejně se dobře najím a stejně budu zdravý. Ale to bych musel stát. No, ale je musí Eliza za krkem. Yeah, the thing is, because it's in our family, it's just a normal kind of status, right? So we don't really discuss it much, I have to say, because for us it's just normal. Like I say when we're going outside, I'm quite strict with I'm not going to buy you like non-vegan ice cream, I'm not going to buy you these kind of things because I don't want to support it. Že to tak těžký, to jsou tak těžký témata. I co se týká jako toho konfrontování jako s lidma, jako v nějakých diskuzích nebo ať už prostě face to face nebo prostě na internetu. Tak jsou to vlastně morálně natolik vlastně těžký témata, že mě to vždycky jako vysiluje se o tom bavit, když vidíš to nepochopení. Takže proto se asi jako šetřím svý psychický zdraví a nedělám to, nebo se o tom bavím vlastně minimálně s lidma. Tak pojď, já ti ale vezmu takhle, pod rukama. Už točím, jo? Tak jak? To tam byla poslední. Mm-hmm. Yeah, with the kids it was really just like a journey. And now, after 7 years and the second kid, everybody healthy, everybody fine. Nobody is questioning it anymore. Like, even before, it's not just now. But you know, of course, in the first year, it was like a little bit, oh shit, like everybody kind of putting the pressure, society, everybody, the doctors. But no, but it's totally fine. Máš dobrý boty, Teo? Ponožku boty? Sorry? I have my body open? Which one? Ah, that one. Co se týká základní školy, tak zase to není prostě klasická základka, takže je mu tam vlastně dovoleno, umožněno, aby se nosil veganské jídlo sebou. A doteďka jsme nenarazili na tady v těchto institucích na nikoho, kdo by vlastně nám a priori říkal nějaké jako zlý věci, že jako ubližujeme dětem nebo něco takového, co často lidi to mají tak spojený tady s tímhle, že my jsme vlastně jako rodiče sobci, že nutíme dítě nějak jíst, ono to není o žádným nucení. Jako zajímá nás samozřejmě, jak jsou na tom fyzicky, jestli je to všechno v pohodě. Jo? Není to tak, že bychom řekli, no to je úplně v klidu, jako ať si jedějí, co chtějí, oni budou zdraví, ale nějakým způsobem se opravdu testujeme to, že vlastně dostávají dostatek všeho, co by mělo dostávat. Somehow it's possible. We're going to this. We're part of some study for vegan families, for vegan kids. So we're going there once a year for a blood check. Everything's fine. Like no other problems that normal eating kids wouldn't have. Jo, vlezeš mi na nohy? Tak mi vlez na nohy. Tak jako půjdu. Já. Kam půjdeme? Za mámou? Tak jo. I'm in Prague since 7 years, and since then I think it's amazing because I remember even from before when I mean I was in Czech Republic a lot, and I remember there was only Loving Heart and Country Life, you know. Now it's like, wow, there's so many places. Today we went to Chutney for a pizza, really good, you know. So I think it developed a lot. It was really nice, really cool. Tak, teďka se nacházíme vlastně ve studiu v Dev Messenger, který jsem založil v roce 2005. Teďka jsme v takové jako skladové místnosti, kde máme uložený deníky, zápisníky. Kde? Takovým nějakým jako styčným bodem každého našeho produktu je recyklace. Začíná to vlastně tou obálkou, která je vytěštěná na starých novinách. Takže když si dáte vedle sebe, já nevím, 2-3 kousky, tak vždycky vidíte, že vlastně ten podklad, který tam je, tak je vlastně starý novinový text nebo starý novinový papír.
přes který se potom těskne síto těskem. Na té obálce vnitřní tak jsou staré fotografie, které máme z Blešáku, nebo je dostáváme různě od lidí, kteří vědí, co děláme. A vlastně nám chtějí darovat něco z toho, co mají třeba doma, nepoužívají to, nebo to prostě nechtějí, ale chtěl by, aby ty fotografie byly použity k něčemu vlastně významnějšímu, než aby skončily v popelnici. Dělal jsem několik vlastně podobných objektů, menších, pro zvířecí krematorium, který se jmenuje Věčná loviště. Je to něco, čemu bych se chtěl vlastně v budoucnu věnovat víc, vlastně výrobě nějakých urn pro zvířata. V budoucnu bych se chtěl dostat k urnám pro lidi. Ale většina těch mých věcí, nebo drtivá většina těch mých věcí, které vyrábím, tak jsou ryze dekorativní. A tady mi přijde dobrý ten přesah praktický. Ale samozřejmě se setkávám se stereotypem toho, že lidi mají vegany za nějaký jako slabochy fyzický. Teďka je to samozřejmě na snadě, kde lidi se kouknou na mě, já mám 70 kg s batohem, že jo, tak jako, některý lidi mají pocit, že je to tady jako veganstvím, jako myslí je, nebo není, to je otázka. Já jsem byl vlastně štíhlej předtím, než jsem se stal vegetariánem v té bradávné době. Ale to rozhodně to neznamená, že bych vlastně sílu neměl. Ono těch stereotypů k veganství je asi milion a určitě do toho zapadám jako v několika ohledech. Pojď sem. Já mám vidět. Burgery máš? Mám to dneska koupila. Wow, to je super u mě úplně. Ta moje stará se takhle zničila, že to celý vepředu udělalo tak, It should be everybody's choice, obviously, right? Totally. But before they are actually able to make a choice, it's my choice, it's our choice. So we offer them what we offer, and anyway, in our place, that's what you get, and it's fine. But I don't know, on one point, yeah, if anybody would say, okay, I need to really eat meat, then have it outside. That's fine for me, like, it's of course. But it's, yeah, we will see. Tak jo, a půjdeme zpátek, jo? Josefinka je tam. Zavoláš na Josefinku? Josefinko! Ahoj! I don't think the world is gonna be vegan one day. No, like not the whole world. I don't think so. I think we live in a bubble, and this vegan bubble is already expanding. I think that's what's gonna happen. There's gonna be more and more people vegan that are like trying vegan options, you know, like for sure, for 100%, because it already happened in the last, I don't know, 5 years, such a big change, right? With all these, I don't know, new brands and new food production, like, I don't know, there's so many like startups that are making vegan food, cosmetics, clothes and everything, but it's still just like a small amount of the whole world, you know? So I'm sure it's gonna be more and more normal, and you know, even the last village will one day know about it, but the whole world, no, there is too much power and money in all this meat industry, and you know, like the politics, they would have to change, and oh my god, that's impossible, I think, like, because no, I don't believe that there's gonna be anything changing there, no.